Za hodno. Jemu taky.
Ja,
Nebyla. On spadnul sám.
Jo, hezky, dobře. Nějaký Oldřichov, ty vole. To sem netahej, ty vole, tak to není nikdo zvědavej vůbec, vole. No nečup, ty trdlo, vole. No nečup, vole. Sedí na trakař a jí domů, vole. No nečup, vole, trdlo. Nečup, ty trdlo. To jí děl, vole. Jo. Se plan pro Já na to si ještě nás jako povím. Ne, ty máš natáčet, ty lidi i to odchod. Kamera mám. V ruky, já si si hodím. Ale tam hrál dobře, to mi kopu. To je vaše. Chceš to tam hodit? Chceš to tam hodit? Ani jeden. Takhle můžu sadit, jako. No, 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 to si myslíte s kontaktem, ale víš, jak je to ten styl, to je to, je to ten nový styl, no. Ne, jako si čas hodně. Tak, no, no. To je, no. A víš, že se to fakt někdo nosí.